Čili to je důležitá věc. A my, když sledujeme potom, jak ti lidé spolu jednali, tak samozřejmě my to můžeme sledovat od okamžiku, kdy se zjistilo, že ta žena je v jiném stavu. A jaká potom byla reakce? Jak se to řešilo na úrovni tedy nějaké obce, na úrovni těch rodin? Samozřejmě tak byly možnosti, že se muž ožení, ale byly možnosti, že se muž neožení. Co potom? Takže tam to bylo tak, že vlastně je to jako dnes, že se muž zavázal, že bude platit alimenty. A někdy se to dělo i v naturálích. Znám případ, že mladý muž daroval té ženě, té své partnerce bývalé třeba, že jí daroval dvě kozy, aby měla prostě mléko pro to dítě. A nebo tele. Čili i takovéto, řekl bych, naturální záležitosti byly v té době obvyklé. A samozřejmě, že i ty peněžní prostředky tam hrály důležitou roli. Ale ta velikost toho, ale nepředstavujme si, že platil dotyčný tomu dítěti do jeho 18 nebo já nevím, do kolika let. To prostě byla jednorázová platba, která, jak si myslím, odpovídala zhruba ročnímu příjmu námezního dělníka. Což na první pohled není mnoho, ale domnívám se, že to zase není málo. A to je převažující vzorec. Ale potom byla situace, kdy ten muž řekl, a já si ji nevezmu. Já jsem byl opilý, když jsem to sliboval, a teď jsem střízlivý a já si ji nevezmu. Tak samozřejmě to se řešilo nějakou soudní cestou a ten muž zpravidla byl donucen k tomu, ne aby se oženil, jak to známe ze socialismu, ale aby nějakým způsobem se přihlásil k tomu, že teda došlo k tomu, že ta žena je gravidní. No. Mimochodem v té obci, kde ta dotyčná žila, se to řešilo tak, aby to všichni věděli, tak ona musela nosit takový čepeček. Jo, je to trošku jako z folkloru, ale je to tak, protože často se stávalo, že ta žena samozřejmě, jak to známe, to tajila. A když třeba šla k obecní studni, tak tam se zhromažďovaly ty místní ctihodné matrony a ty už proměřovaly radary svých očí tehdejších, prostě ty mladé ženy, a samozřejmě oni to poznali, že teda se tam něco děje, to jo. A z tohohle, z té interakce, o které já teď hovořím, mě vždycky vyplynula jedna zajímavá skutečnost, že ti lidé, ať to byli muži, nebo to byly ženy, byli takový přímočařejší a netaktizovali a nekličkovali. Je velmi málo případů, že dotyčný muž prostě zapíral, zatloukal, ne. To potom bylo řešeno tím, že on musel přísahat na Bibli a před krucifixem a tak dále. Čili to byla pro ty lidi velmi závažná věc a tomu se snažili vyhnout. Byla tam samozřejmě ještě jedna taková úniková cesta, řekl bych, a to bylo to, že se dotyčný nechal naverbovat do armády. Ano, a teď si představte tu realitu. Hranice délky služby v armádě té doby nebyla vymezena. Tam po takových 25 letech ti muži odcházeli jaksi do výslužby v úvozovkách. Teď si představte, že za jednu rozkoš, za jednu krásnou noc při měsíčku nebo ve slámě, ten dotyčný na to doplatil tak, že 25 let sloužil v armádě. A tady bych podotkl, že ti muži, když se potom vrátili, tak byli zcela nepoužitelní, to prostě byli tak amortizovaní a tím životem vojenským unavení lidé. Vzpomínám si na jednoho, což mi se vždycky strašně líbilo. Vrátil se do rodné vsi a jediné, co mohl dělat, bylo to, že hlídal třešňovku. Čili od jara do té doby, než uzrály třešně, že už v době temna byly třešňovky, prosím vás. Jo? Tak on to hlídal a dostával nějaký malý peníz
od obce, aby nějakým způsobem mohl existovat.